vítejte u dnešního videa. Chci se rovnou na začátek omluvit, že je možný, že mě občas uslyšíte kašlat, nebo že to video nebude úplně 100%, kvůli tomu, že mám rýmu a mám plný noc dost často. Pokusím se to udělat tak, ale aby to bylo furt záživný pro vás, aby vám to něco dalo, abyste věděli vůbec, co si vybrat za tu klásu, protože toho se týká dnešní video. Chtěl jsem dát i jak si vybrat rasu, ale pojďme se to zhrnout takhle trošku na začátek. K těm rasám nejspíše žádný video dělat nebudu, řeknu vám to takhle. Tu rasu si prostě zvolte dle toho. Dejme tomu, prvně bych se ptal Dungeon Mastera, jaký rasy vůbec jsou v jeho světě. Pokud budete dělat u nás, u všemných dobrodružství postavu, tak my máme vyloženě World Anvil a tam vidíte, na jakých částích se každá rasa vyskytuje. Takže tohle víte prostě, jaký máte možnosti. Jakmile víte, jaký máte možnosti, tak si zvolte, každá rasa je unikátní. Pokud má Dungeon Master dovolený, že si můžete dát +2/+1 z sami, víceméně podle taši, tak nemusíte vybírat vůbec víceméně podle toho tu rasu, ale podle nových pravidel už to je stejně jak z backgroundu, takže to je víceméně jedno. Tady bych možná začal tady tím ještě. Ten background, když máte, tak víte, kde jste žili, jak jste žili a tak dále. Když už máte ten background, tak to je úplně prostě perfektní, víte, v jakém prostředí jste žili a podle toho si můžete vybrat taky znova tu rasu. Nebo se vám prostě nějaká rasa líbí a to je asi to nejjednodušší, každá má nějaké schopnosti, chcete umět lítat, prostě vyberete si Aulina. Představte si, co chcete umět jako vy jako postava a podle toho si zvolte tu rasu, to je asi můj začátek k tomu, jak si zvolit rasu. Je to fakt o vaší preferenci, o tom, co Dungeon Master povolí, na jakou jdete kampaň a je to o komunikaci celý a hlavně o tom, co se vám líbí. Samozřejmě dost ras má jako výhody s tou vaší klásou, že to pak jako hezky jde jedno k druhému, ale to už je na takový vyšší úrovni a jak půjdám, kdybych měl dělat video o rasách, tak to je video na hodinu a to nevím, jestli byste chtěli, pokud ano, tak mi to napište do komentářů, mohl bych pak udělat úsek vždycky pro jednotlivou rasu, já bych se aspoň sepsal děj k jednotlivým rasám a je to. Tak, teďka už tedy k aktuálnímu videu, je to tedy video, jak si brát správnou klasu pro vaši postavu v Dungeons and Dragons 1. Kdo už někdy začíná s D&D, ví, že tohle může být jako fakt pořádný hříš, jak si vybrat tu správnou klásu, která vás chytne. Takže tak. S touhle volbou se potýká víceméně každý, ukážu vám pár tipů, jak si tuhle důležitou část výběru zjednodušit. Udělal jsem tady takovou pěknou, dal bych si říct pavoukovitou síť, asi nevypadá úplně graficky nejlépe, to se omlouvám. Využil jsem k tomu tady ty dvě knížky, první teda je Wizard and Spells, druhá je Warriors and Weapons, je to víceméně z Young Adventurer's Guide. Jsou to obě dvě knížky, jsou naprosto skvělé, já to doporučuji, je to víceméně pro lidi, co začínají s D&Dčkem, je to původně dělané i pro děti. Každopádně jsou tam fakt pro začátečníky krásně rozsáhlé, jakoby víceméně klásy a všechno, co vás zajímá. Takže kdybyste chtěli nějak, když začínáte, tak tady ty knížky fakt doporučuji. Je jich už 8, myslím, v tuhle dobu. Tak. Pojďme tedy na naší základní pavoukovitou síť. Jak vidíme, máme to rozdělené půlkou na kouzelníky a na bojovníky. Kouzelníci jsou kástři, to znamená, že mají mnohem víc kouzel než právě bojovníci. Nemusí to tak být, samozřejmě, ale jsou víceméně založený na kouzlení. Kouzelníci, to dává logiku. Bojovníci to jsou naopak zase, to dává opět logiku, že bojují ať už na blízko, na dálku s různými zbraněmi, jako jsou kuše, hůl, to už pak zase záleží, co jdete za rasu, a právě nemají tolik kouzel. Takže jsou to většinou takový ty mistři v boji, máte tam spousty různých možností, co dělat během boje, ale nemůžete zase, nemáte takovou variaci jako kouzelníci. Pojďme začít, ještě chci dodat, že tohle rozdělení je víceméně ne pro začátečníky, ale je to takový, že máte možná nějakou vizi, anebo ani nemáte vizi, ale teďka si prostě chcete vybrat jako nějakou postavu a moc nevíte, kde začít. K tomuhle slouží tady ten pavouk, kterého jsem tady vyrobil a podle něj to uděláme.
samozřejmě pokud byste chtěli, nebo ne pokud byste chtěli, pokud se vám ten pavouk nebude zamlouvat, tak můžete přeskočit na další kapitolu, tam víceméně vystíním otázkama, dychtíš po magii, baví tě vzdělávat se, dám také několik otázek, záleží jak vy budete odpovídat ano, ne, tak vždycky na konci řeknu, co to je za klásu, která se vám bude hodit, nebo to teda takhle paukovitě, ale za pomocí otázek můžete zjistit, jestli ta postava nebo klása je pro vás. Ještě rovnou i zmíním na začátek, mám tady obtížnost vyznačenou, jako jak moc je náročná ta klása, takže pokud jste naprostý začátečník, tak rozhodně se nedávejte do vysoké obtížnosti. Začal bych buď tou average, a nebo tou snadnou obtížností, tedy průměrnou nebo lehkou. S tím, že i toho wizarda a klerika bych vynechal. Na vašem místě, pokud jste úplně začátečník, zkusil bych fightera, rogunu, barbara nebo rangera. Tady ty 4 klásy za mě jsou úplně skvělý. I ten klerik, ale tam už je zase takový to roleplayování trošku těžší. Jak půjdám, tady ty 4 bych nechal pro začátečníky. Pokud už jste měli aspoň 1-2 postavy a jste trošku zažitý, tak se můžeme vrhnout na tu pyramidu. Dobrá tedy. Víte, že chcete mít castra, tedy kouzelníka. Tak, teď si představte, odkud pramení ta síla toho té vaší postavy. Je to někdo, kdo už se s ní narodil, s tou magií, s tou jeho magickou sílou, nebo za pomocí cviku či nějakého božstva se k ní dostal. Pokud je vrozená, tím pádem mám na vás další otázku. Máte vrozenou magii. Jak máš tedy vrozenou magii, narodíš se s tím, magie je součástí tebe. Ale co teď? Seš spíš kouzelník, který dychtí po arkanických znalostech, tajemstvích, mocích, nebo tě spíš zajímá příroda? Jestli tě zajímá příroda, tak v tom případě jsi jednoznačný druid a měl by si zkusit tu klásu. Během tohle z toho pavouka si zapisujte rásy nebo klásy, co si myslíte, že by mohlo sedět na tu vaší postavu. Tak, pokud vás nezajímá příroda a hledáte tedy ty arkanické znalosti, ty tajemství, se to prostě nasávat, ty vědomosti, tak tu tvoji magii snažíš se ji využít osobně pro své využití, nebo si naopak spíš takový ten, co to dychtí, aby jako pomáhal skupině, občas se snaží být i středem pozornosti, jsi většinou znalý s nějakým nástrojem a takhle. Takže teďka se teda vrátíme. Pokud je to magie osobní, chceš jakoby zjišťovat pro sebe všechny ty kouzla, tak to jsi většinou sorcerer. Pokud však máš, nebo hledáš takovou magii, která je většinou na způsob buffování skupiny, tedy vylepšování nebo debuffování nepřátel, taková podpůrná, dalo byste říct, tak to si pak zase Bard, u kterého rovnou zmíním, že je spíš takový roleplayový, ale může dělat i velké divy samozřejmě v bojích. Takže Barda bych nazval jako podpůrnou klásu, sorcerer je tedy a poškození. Dobrá, vrátíme se k původní otázce. Odkud pramení tvá magická síla? Když jsem se odpověděl, že z výcviku, tak rovnou si polož otázku. Sloužila by tvá postava velmi oddaně nějaké vyšší moci? Pokud ne, tak je to jasné. Jsi tedy wizard člověk, nebo nemyslový člověk, humanoid, který strávil život učením se, dychtěním po magii, čtením knih a zjišťování kouzel do svého spellbooku. Pokud však ty si sloužíš oddaně vyšší moci, tak teďka rovnou vážu další otázkou. Sloužíš Bohu a víře, či je to nějaká entita, nějaká jiná síla? Pokud Bohu nebo nějaké víře, tak v tom případě asi klerik. Ty jsou založeny na nějakém náboženství, můžou být úplně jakékoliv. Warlock právě naopak, ten dostane nebo najde předmět, dostane se k němu nějak a ten mu propůjčuje sílu, respektive jakási entita mu skrz něj propůjčuje sílu, ale jenom zmíním, že za to, že mu je oddaný ten Warlock této entitě. K bojovníkům. Preferuješ život ve městě nebo na venkově? Pokud si odpověděl na městě, tak jak sám sebe vnímáš? Hlavně tedy v boji. Vnímáš se jako silného,
kdo jako vydrží značnou část, spousty ran, anebo naopak někoho hbitého, rychlého, kdo přeskočí, sekne, uteče a je tam takový hbitý, nenápadný. Pokud někoho silného, pak se sám sebe zeptej. Sloužíš nějaké vyšší moci? Následuješ nějaký řád? Protože pokud ano, tak jsi jednoznačně paladin. Paladin má opět nějaké své náboženství, nějakou svoji víru, u které udržuje její morální správnost. Nemusí to být vloženě víra, může to být to nějaký kodex, dalo by se říct, a podle něj on jede a drží se ho, má prostě striktně daný chování. Pokud nesloužíš vyšší moci a nesleduješ řád, tak to si pak tedy spíše fighter. Pokud si odpověděl, že jsi spíše rychlý a hbitý v tom boji, tak teďka záleží. Trhneš do boje, nebo se do něj proplížíš? Pokud do něj vtrhneš, tak opět si fighter, válečník. Ono je tam více druhů, takže člověk má víceméně všude mnohem víc variací. To neznamená, že jako jakmile si určujete, že jste fighter, tak neumíte bojovat. Máte u všeho spousty subclass. Tohle je čistě orientační, abyste měli trošku nadhled do prototypu, dal by se říct, těchto klas. A rovnou zmíním, že to takhle všechno, to říkám, tady ty pavouci takhle vůbec nemusí fungovat. To, že jste fighter, neznamená, že musíte být z města, můžete být klidně z vesnice, z venkova nějakýho. Je to čistě teďka stereotyp, dal by se říct, tady těch klas, jak fungují. Můžou být naprosto jistě výjimky, to jako neberte to takhle, že to striktně musí být takto dané. Ale většinou to právě pochází, tyto klasy z tady těch pavouků, dal by se říct, tak to sedí. Pokud se proplížíš, pak si určitě do guna. To znamená, baví tě šperkovat, nebo šperhákovat, okrádat, trhnout někam nenápadně, schovat se a zautočit na někoho zezadu. Je to jasný, jste do guna. Tak, pokud místo města preferuješ venkov a nemusí to být vyloženě venkov, může to být i nějaká příroda, ale nazval jsem to venkovem. Tak se teďka sám sebe zeptej. Jsi během bitvy agresivní nebo zůstáváš poklidný? Pokud jsi agresivní nebo vzteklý, tak mám další otázku. Jsi bezhlavý nebo strategický? Pokud jsi strategický, tak tím pádem jsi jednoznačně ranger. Ranger má opět spoustu subclass. Většinou se vyzná v prostředí a jako trackuje si to různě. Co se kde děje, plánuje víceméně pole. Dalo by se říct bitevní. Ale pokud si bezhlaví, tak boj je pro tebe určitě nejlepší možnost a asi barbar. Neohrabaný, dalo by se říct, nemusíš však být. Takový silný, vydržíš spousty ran. A jdeš do boje bez hlavy, jak jsem teď říkal. Pokud zůstáváš však klidný během boje, tak si tě zeptám. Jsi raději se zvěřaty nebo se svými myšlenkami? Pokud se zvěřaty, tak, jak jsem zmiňoval, Ranger má spousty subclass, u jedné z nich má dokonce i pomocníka. Tudíž Ranger je pro tebe opět ta správná volba. Pokud jsi sám se svými myšlenkami, pak je pro tebe ideální volbou Monk, neboli mnich. Tak, teď už by si měl určenou klásu. Jenom zmíním, chybí tady dvě klásy. Je to Bloodhunter a Artificer. Ty úplně spadají do základních pravidel. Jedno je Homebrew klása od Matthew Mercera, druhý je z Expanditrus, konkrétně z Eberonu, nepletu-li se Artificer. K obou dvou se dostaneme v jednotlivých samostatných videích, tudíž pokud vás zajímají tyto dvě klásy, do budoucna určitě vyjdou. Prozatím máte těchto základních 12. Pojďme se vrhnout na otázky. Vždycky nechám pavouka. A po těchto otázkách, až se odpovíte, tak vám tam ukážu, co pro vás ta ideální klása. Nebojí se čelit tváří v tvář nebezpečí? Preferuješ přírodu místo velkých měst? Ztrácíš občas sám sebe? Máš ty zamlženo během boje, když se naštveš? V tom případě by si mohl být dobrým barbarem. Líbí se ti idea toho běhnout do boje
se svými přáteli nebo je chránit? Jsi zvyklý stát vepředu a blokovat rány? Dokážeš zachovat klidnou hlavu, když se věci velmi nepříjemně zintenzivní? Byl bys dobrým fighterem. Chceš využít mystickou sílu, která se skrývá uvnitř tebe? Jsi šikovný a přesto silný? Dokážeš zvládnout útrapy, dokážeš zvládnout úskalí mnišského života? Pak je to jasné. Jsi monk. Toužíš sloužit vznešené věci? Je pro tebe stejně dobré ničit nepřátelé a pomáhat přátelům. Chceš být nejlepší v bytím dobrý? Můžeš být paladin. Cítíte se venku více doma? Díváte se pečlivě na své okolí a kam jdete? Jste zaměřený a metodický? Pak by se směl předat k nám, k rangerům. Rád se skrýváš ve stínu a překvapuješ přátelé nebo nepřátelé. Jsi rychlý místo toho, aby si byl silný. Je tvá mysl stejně habitá jako tvé prsty? Pak by si měl stát jedním z nás, Rogun. Věříš, že se v hudbě nachází kouzlo? Všimnej si dost často, že jsi středem pozornosti? Taky máš rád vystupování, že? Pak jsi jedním z nás, bardů. Máš v životě jasný cíl? Chceš inspirovat své okolí, že? A chceš sloužit vyšší síle? Věz, že jsi klerik. Srdcem i duší. Cítíš to pevné spojení mezi tebou a přírodou? Vážně se starat o každého tvora a životní prostředí. Milej zvířata tak, že si přeješ, aby si jimi byl? Pak si jasný druid jako já. Dějí se podivné věci, když jste v okolí. Vyrovnáváš se pozitivně s nejistotou a chaosem. Věříš svoji intuici. Pak
bys měl být čaroděj, tedy sorcerer. Rád se ženeš za znalostmi, a to za jakoukoliv cenu. Jsi schopný zálohovat své magie bojovými dovednostmi? Jsi připravený sloužit vůlí někoho jiného? Rád čtete a studujete nové věci? Toužíte po životě kouzel a dobrodružství? Toužíte najít magickou sílu? Baví vás studovat? Pak byste měl být čarodějem, mistře. Neboli wizardem. Z mojí strany je takhle video u konce. Já moc děkuju za sledování. Vím, že jsem povídal, že ty klásy trošku víc rozvedu a tak dále, ale já nevím, jestli to takhle stačí. To asi spíš poprosím o nějakou zpětnou vazbu, jestli to takhle stačí, nebo jestli budete chtít udělat video o každé kláse zvlášť, abyste měli mnohem větší nadhled do těch jednotlivých klás, co si vlastně chcete zvolit. Tohle je vyloženě jenom okrajové, krásně rozvedený. Okrajové, ještě jednou zmiňuji. Co ty klásy jsou vlastně zač. Není tam toho moc bližšího, co se týče informací. Já vám moc děkuju, mějte se hezky a brzy u dalšího videa. Čau čau.